Čauky, já vás vítám u nového videa a dneska se podíváme na to, jaké knížky jsem ulovila do knihovny v rámci června. Mám jich tady docela dost, celkem 14, což je ale zase fajn, protože v červnu jsem těch knížek taky přečetla dost. Takže se mi to tak jako bilancuje a je to vlastně OK. Jsem ráda, že už tady nejsou ty měsíce, kdy mi do knihovny přibylo 38 knížek a podobně. Na to se když tak můžete podívat, myslím, že to byl březen nebo duben. Nicméně dneska se pojďme podívat na těch 14 a mám obrovskou radost, že rovnou 5 z nich je součástí mých knižních sbírek. Jak asi víte, tak sbírám Ústřička, Ústřičkova smutná smrt, což je úžasná básnická sbírka od Tima Bartna a já ji sbírám v různých vydáních v rámci celého světa. A ještě sbírám Reading Copies, což jsou vlastně recenzní výtisky pro blogery, které vychází dřív, než vyjde ta knížka oficiálně. Co se týče Ústřička, tak mi dorazil jeden navíc do knihovny. Mám tady francouzské vydání, které sice doma už mám, nicméně, když jsem je porovnávala, tak jsem zjistila, že jsou to lehce odlišné edice, nebo spíš, že tohle je dotisk, tuším, nebo tam to byl dotisk a tohle je první vydání, tak nějak. A jsem moc ráda, že ho mám, protože já si vždycky říkám, jako budu to mít jenom v těch vydáních, které jsou opticky jako odlišné, ale mám ráda i tyhle niance, takže jsem ráda, že ve francouzském už se to taky daří. Já mám takhle dvakrát ještě španělské, protože jedno z nich je tuším 6. vydání a druhý asi je 14. tak něco. Takže taky je mám dvakrát a moc krát za to děkuju. Děkuju za to Ségře od Mušky, protože ta byla v Paříži a sehnala ho, takže já mám z něj obrovskou radost. A děkuju za ní ještě jednou. Takže to by bylo k Ústřičkově smutné smrti a potom tady mám 4 Reading Copies nové, které mi dorazily. První z nich je Truly od Avi Reed. Tohle jsem dostala od Verči z Veronika Between Books, má Instagram tuším. A já to nezbírám nějak jako cíleně, že bych prostě vyhledávala kopie, které mi chybí, ale sem tam se mi někdo ozve, hele, mám tady nějaké Reading Copies navíc, nechceš je? A já si z toho třeba něco vyberu, když najdu a pak třeba toho člověka pozvu na kafe, takže jsme šli s Verčou na kafe a já za Truly moc krát děkuju. Takže to přibylo do mé sbírky, čistý asi nebudu, úplně to nemám v plánu. No a pak jsem se potkala s Míšou z Jáčtu a ta mi donesla ještě jeden výtisk Stačí mávnout křídly, protože tyhle z těch nátisků, nebo Reading Copies, dejme tomu, ale oni to byly spíš nátisky, se dělalo víc a já už teďka mám tuším všechny, protože byly 3. Takže mám radost, že mám i tohle vydání vlastně bez toho modrého podkresu, které tam teďka už je. Takže za něj taky moc krát děkuju. Knížka je to skvělá, doporučuji vám ji. Je to za mě jedno z nejlepších heavy contemporary, které jsem kdy četla. A myslím si, že ta knížka má přesah a není jenom pro young adult žánr, takže když tak mrkněte na Stačí mávnout křídly. Tak a pak mi dorazily 2 reading copies z Luxoru, tentokrát právě od Euromédie, se kterou dlouhodobě spolupracujeme a kteří mi posílají ty reading copies jako vždycky. Že když kdykoliv nějaká vyjde, tak mi ji rovnou pošlou a vlastně neví, jestli se mi trefí do toho, co chci číst nebo ne, ale jsem za to moc vděčná, protože zároveň to obohacuje moji knižní sbírku a zároveň se díky tomu pouštím do titulu, do kterých bych se občas nepustila. Nejsem si jistá, jak se pustím do tohohle, jmenuje se to Vysvoboď mě. Já tomu nonstop říkám Vysvoboď mě, prosím, nevím proč. Já jsem asi moc slušná holka, takže já za všechno dávám prosím. Nicméně tohle je příběh o vraždách mezi dětmi a já na to teď asi úplně nějak jako nemám žaludek, takže možná časem se k tomu dostanu, možná to popučuju někde v rodině, protože někteří mají rádi detektivky a thrillery a tyto věci, takže možná se to bude líbit. Já to zatím číst nebudu, uvidíme časem, nicméně mám ji tady. A druhá knížka, kterou tady mám a do které jsem se pustila a kterou naprosto zbožňuju a všem vám ji doporučuju, jsou Legendy a latéčka. Mám ji tady ale někde vedle sebe i v té ofiko verzi, která má tu zelenou ořízku, která je skvělá. Tady můžete vidět, že já tady mám i pár lepíků v té reading copy, když jsem ji četla, miluju to. Fakt miluju to, je to za mě jedna z nejlepších knížek první poloviny toho roku 2023 a můžu vám ji fakt z celého srdce doporučit. Takže Legendy a latéčka jsem ráda, že mám i jako RCčko a mám radost z toho, že ta knížka se prostě takhle podařila, že je to vtipný, milý, zároveň je to originální a můžu vám to z celého srdce doporučit, takže to by byly Legendy a latéčka a to by byla i poslední reading copy, která tady je dneska a teď už se pojďme podívat na autorské výtisky a nebo recenzní výtisky, které mi dorazily od nakladatelů. Začnu těmi autorskými výtisky a začnu jedním takovým svým restem, protože tady mám knížku, která mi dorazila sice už v rámci května, někdy ke konci, ale ona je to taková brožurečka, že já jsem ji založila a pak jsem na ní zapomněla vám o ní říct v rámci ulovena za květen. Je to 111 meditačních technik a jedna antitechnika, což je knížka, která vychází ze starého buddhistického textu, který byl přeložen
A Kevin Gupta se tady vlastně v této knížce věnuje jednotlivým těm technikám, jednotlivým meditacím, jak se vlastně dostat do toho stavu meditace. A vypráví to tam hrozně příjemně. Není to nic dlouhého. Vždycky tam máte vlastně jednu techniku a potom takové jakoby podtechniky, jak se do tohohle dostat. Já jsem to přečetla zatím někde do půlky. Ono to není něco, co přečtete za jeden večer, protože vy si v rámci těch meditačních technik to chcete zkoušet. Chcete hledat, co sedne vám, a mně se teda moc líbí, jak to tady Kevin vlastně předkládá těm lidem. Je to velmi, jak to říct, mě úplně vypadávají slova. Představitelné, uchopitelné, na rozdíl od mnoha tutoriálů, které já jsem třeba nahledala, našla, protože moje hlava je občas jeden obrovský chaos a meditace je něco, co vím, že by mi hodně pomohlo. Takže věřím tomu, že díky téhle knížce nakonec objevím tu svoji techniku, která mě do toho stavu meditace bude schopná uvést. Co chci ještě říct, Kevin Gupta je lékař, zároveň s tím, že právě řeší jógu a meditace a takhle, tak je to zároveň vystudovaný lékař. Tak na to má i takový ten medicínský pohled, který si myslím, že tomu dodává takovou vážnost, dejme tomu. Takže i pokud na meditace a takovéhle věci jako nevěříte, i když to už je léty ověřené, že to fakt funguje, tak možná, když to budete mít z úst doktora, tak tomu budete přikládat jinou váhu. Takže možná se po této knižce podívejte, pokud vás tohle téma zajímá. Mě to zajímalo, z toho důvodu jsem Kevinu řekla, že si tu knížku ráda přečtu, ale jak říkám, není to knížka, kterou máte přečtenou za jeden večer, je to knížka, která se mnou teď nějakou dobu je a uvidíme, kdy vám o ní řeknu v rámci přečtena, ale věřím, že v srpnu už třeba by to šlo, že ji budu mít přečtenou. Takže to by bylo 14 meditačních technik a jedna antitechnika. Druhou knížkou, kterou tady mám jakožto autorský výtisk, který autorka se mi ozvala, jestli si nechci její knížku přečíst, a já mám podobných nabídek jako spoustu a moc si toho vážím, že napíšete, že to zkusíte, a málo kterou přijímám, protože dost často se mi to netrefí do žánru, do vkusu nebo něco takového. Navíc tady mám spoustu knížek, na které se fakt extrémně těším a vím, že když přijmu další knížku, tak si na ní musím udělat ten čas a musím s ní nějak počítat v tom svém plánu. Takže je to pro mě třeba pak velmi těžký výběr, ale sem tam se to trefí do toho, že třeba zrovna já tu knížku chci objednat i od nakladatelství a ozve se mi autorka, jestli bych ji nechtěla jako přímo autorský výtisk. Takže to byl případ i Kláry Mandausové, která mi nabídla knížku Proti srsti. A tohle je knížka o paničce a její kočce a ta kočka víceméně se rozhodla, že té paničce trochu vytuní ten život, že přece nemůže být taková šedá myš a že nemůže být tak nesebevědomá, a ukazuje jí, jak ta kočka vlastně jako žije. A není to o tom, že by mezi sebou nějak jako promlouvali, ale máte tam promluvy té kočky ke čtenáři. Je to něco jako Kdo to tady mluví, tahle knížka o dítěti, tak je to tady to s tou kočkou. Já musím říct, že mi chvilku trvalo se začíst, asi prvních, já nevím, 80 stránek, než jsem se rozjela, ale potom už mě to hrozně bavilo. Ale těch prvních 80 jsem si musela zvyknout na styl toho psaní, nicméně víc vám řeknu určitě v přečtenu za červenec, protože už jí mám přečtenou. Takže to by bylo Proti srsti. Tak a potom mi dorazila knížka, kterou jsem měla v rámci placené spolupráce s Gradou. My v rámci těchto spoluprací totiž děláme ještě soutěž, která probíhá na Instagramu, a vždycky je to o 3 výtisky téhle knížky. Já si většinou tak jako pouštím do těch vod Young Adult ještě někdy, když přijde ta možnost. Takže tady mám Bojovníky s nicotou. Tady bych řekla, že to nebylo úplně Young Adult, spíš bych to tak jako zapasovala víc k middle grade, ale zdála se mi ta knížka hodně naivní. Nicméně, jako ten příběh, takhle, ten svět mi přišel originální, mě spíš jako iritovala ta hlavní hrdinka, která se chovala prostě jako otřesně, hrozně, a mě tohle chování vadí i u lidí, které mám ve svém okolí, nebo které jsem měla ve svém okolí, takže bylo pro mě hodně těžké to číst, když víte, jak málo by stačilo k té změně a ke komunikaci s těmi ostatními členy rodiny, aby to prostě dopadlo podstatně lépe. Takže Bojovníci s nicotou, tam mám asi osobní problém, nicméně pokud hledáte něco pro mladší čtenáře, možná to zkuste. Jak říkám, svět se mi zdál originální a bude to mít více dílů, takže tak, ale více vám řeknu v přečtenu. Nebo jsem vám už asi řekla v přečtenu? Ne, myslím, že vám to prvé řeknu v přečtenu. Tak potom mi dorazily 2 knížky od hostů. První z nich je prequel a vlastně i takovej, ani ne prequel. Jedna z těch povídek je prequel a ta druhá se odehrává mezi 3. a 4. dílem. Právě Kostičasu, série Kostičas. Bledý snílek a Píseň úsvitu jsou 2 povídky, nebo 2, já nechci říct povídky, ono, jako povídka je fakt krásný. Tohle je prostě půlka knížky. Tato kniha má 200 stránek necelých, takže jedna z těch povídek má nějakých 100 a
Takže jedna z těch povídek má asi 100 stránek, druhá asi 80, takže to není jako úplně povídka na pár stránek. Nicméně já za sebe musím říct, že Píseň úsvětu mě vůbec nebavila. To byla ta druhá, která se vlastně odehrává mezi třetím a čtvrtým dílem a měla by nám trošičku osvětlit nějaká prázdná místa, která nám tam zůstala a já teda tam jsem se fakt nemohla začíst. Nicméně Bledý snílek mě extrémně bavil, protože to bylo vlastně to, co se stalo před Kostí časem, jak se z Paige stala kočená a jak to vlastně tam celé jako začalo, jak to fungovalo. To se mi líbilo moc. Mrzí mě, že třeba autorka víc nerozepsala toho Bledého snílka, podle mě na Píseň úsvětu se mohla jako vykašlat. Takže asi tak víc vám řeknu, víc už jsem vám řekla, přečtenu za červen, takže když tak tady někde budete mít odkaz. Tak a další knížkou je Lampář, lodivodka a kluk z továrny na slzy, což je taková poetická, velmi originální a trochu jiná knížka, která se mi dostala do ruky díky tomu, že Eliška jí na světě knihy moc chtěla, Eliška Václavíková, autorka Zvonkohry. A mně se ten název tak zalíbil, že jsem si říkala, OK, to si chci asi přečíst taky. Uvidíme, co vám můžu říct, než vám řeknu tu recenzi, která bude trošku nadíl a bude v rámci dalšího videa Přečtena za červenec, tak mě to připomínalo trošičku mix Jonase Jonassona, protože tam máte nesourodou partu lidí, kteří se musí nějak dát dohromady a fungovat. A společně s tím, jestli si pamatujete na knížku Magnolie, tuším, tak nějak, nebo Magonie, myslím, že Magonie to bylo jenom. Taková fantasy knížka, kde právě máme nějaké vzducholodě a tak. Tak jako takový mix mi to připadalo, ale líbilo se mi to, přišlo mi to originální, takže tak, jdeme dál. Potom mi dorazil balík a to už vlastně tím budeme finišovat. Balík 4 knížek z Albatros Media. První z těch knih, a to už mám taky přečtenou, i když u kuchařky je to divný říkat, je Úsporná kuchařka plná chuti. Já jsem do téhle knížky chtěla jít primárně a především kvůli Markétě Chovancové, se kterou se známe svým způsobem. Markéta má Instagram Markéta v troubě a vaří tak, že mě to občas naláká na to něco uvařit, což já považuji za úspěch a strašně mě baví její osobnost, baví mě, jak to má udělané, baví mě, jak je to jednoduché a baví mě, že je to ze surovin, které máme doma. Stejně tak Úsporná kuchařka plná chuti představuje třeba, jak využít zbytky v kuchyni, jak fungovat tak, abyste nemuseli vyhazovat jídlo, abyste pracovali s tím, co máte a aby vám to tak nějak dávalo smysl, co kupujete. Takže Úsporná kuchařka plná chuti, mně se to líbilo. Řeknu vám o tom zase víc v Přečtenu za červenec. A o čem vám taky řeknu víc v Přečtenu za červenec, bude Poslední člověk na planetě Zemi od Denisy Černé, protože tohle je knížka, do které já jsem furt váhala, jestli se pustit nebo ne, protože je to celkem bychle, má to asi 450 stránek. Obálku dělá Adélka Stopka a já tu obálku miluju, což byl asi jeden z důvodů, proč jsem se do té knížky nakonec pustila. A je to dystopie, je to takové to typické téma, máme město pod kupolí, protože všechno ostatní všude je nebezpečné, nikdo nikam nemůže a máme tady kluka, který prostě je nešťastný z toho, jak žije a kde žije a chce s tím něco dělat. Takže Poslední člověk na planetě Zemi, mně se to líbilo a akorát něco víc vám k tomu řeknu v té recenzi, protože tam bylo pár míst, kdy jsem si říkala, no nevím, ale to si všechno povíme. Takže Poslední člověk na planetě Zemi byla další knížka, která mi dorazila od Albatrosu. A pak mi dorazily ještě dvě. Když už jsme u těch bychlí, tak mi dorazila Válka dvou královen, což je fakt jako bychle. Má to 700 stránek a já mám s Jennifer L. Armentrout takový jako problém, že mě ta knížka vždycky 3/4 knihy jako nebaví, kromě druhého dílu, ten byl super. A potom ten konec je jako tak zajímavý, že si řeknu, ale já chci jako si přečíst ještě další díl. No a tak to jako plyne, až jsme u toho, že tady mám 4. díl a uvidíme, jak se mi bude líbit. No, akorát tohle je přesně jedna z těch knih, u které vím, že budu se jí muset tak nějak jako prokousávat a budu si na ní muset najít ten čas. Takže nevím, jestli se k ní dostanu už v srpnu. Doufám, že jo, protože tady mám teďka extrémně málo recenzních výtisků a ráda bych je všechny dočetla. Ale Válka dvou královen teda tady na mě ještě čeká. Ptali jste se mě, jestli budu tu sérii dočítat. Uvidíme po Válce dvou královen, jestli ten konec zase bude tak zajímavý, aby mě to nadchlo nebo ne. Tak a poslední kniha je kniha, na kterou jste se mě hodně ptali, jestli ji budu číst nebo nebudu číst. Tady je odpověď, že budu. A je to Tlukot tisíců srdcí. Je to nová Kýra Kás. Já jsem po zklamání ze Zaslíbené se zařekla, že novou knížku od Kýry Kás si přečtu jenom v případě, že mi všichni napíšou, že to je skvělý. Tak se tady jako úplně na 100% nestalo, tato věc. Nicméně stalo se to, že mi spousta lidí psalo, to si přečti, je to hustý. A já jsem si říkala, co je hustý? A ty lidi, ne, přečti si to, je to prostě jenom jako hustý. A já,
OK, takže jsem si napsala o recenzní výtisk a uvidíme, jestli se mi to bude líbit nebo ne, jestli budu mít náladu na nějakou takovou romantiku nebo ne, ale jsem ráda, že ji tady mám a jsem ráda, že dám šanci vlastně další Kýře Kás a doufám, že z toho prostě nebudu zklamaná tak, jako jste zaslíbené. I když já si myslím, že zaslíbená nastavila tu laťku tak nízko. Ona ji podle mě spíš zahrabala pod zem tu laťku, že přeskočit jí nebo jí přejít nebude vlastně takový problém. Takže Tluko tisíců srdcí. Mám ho tady, pustím se do ní v srpnu a uvidíme, jak se mi bude líbit. To by bylo teda všechno z Ulovena za červen. Já se omlouvám za tu měsíční pauzu, kterou jsem si dala. My jsme si ji shodou náhod dali i smaky, co se týče podcastů, takže jste vlastně neměli téměř žádný obsah, kromě recenzí na Instagramu, které samozřejmě furt běží. Když tak se tam mrkněte, jsou tam recenze na knížky, o kterých jsem ještě nemluvila ani tady v Přečtenech, ani v Ulovenech, takže když tak mrkněte tam, já věřím, že ten Instagram je takovým dobrým, takovou dobrou protiváhou k YouTube, že když není dost videí na YouTube, tak je právě ten obsah více na Instagramu a naopak, takže budu ráda, když mě budete sledovat i tam. Stejně tak budu ráda, když se přidáte třeba na Hero Hero, kde jsou teďka aktuálně podcasty o víceméně všem možném, kromě knížek, i když tam samozřejmě mluvím, jsem tam i o knihách, třeba v rámci spoluprací, jak fungují spolupráce a tak. No a pokud byste si chtěli některou z těch knížek koupit, o které jsem dneska mluvila, třeba právě Posledního člověka na planetě Zemi, nebo Válku dvou králové, Lampáře a tak, tak budu moc ráda, když budete nakupovat přes Martinus, přes odkaz, který najdete dole v popisku tohoto videa, protože ho máme v rámci affiliate programu a vy tak podpoříte svým nákupem nejenom knihkupectví, za kterým si stojím, ale zároveň i moji tvorbu, takže to bude super. Z vaší strany tam nic navíc neplatíte, nemusíte se bát. Takže budu ráda, když mrknete dolů do popisku tohoto videa, kde najdete všechny informace a budu se na vás těšit příště. Pokud se vám video líbilo, dejte mu like, nechte mi dole nějaký komentář, jaká z těch knížek vás zaujala, do které se chcete pustit a my se uvidíme společně u dalšího videa, které vyjde velmi brzy, protože teďka jich mám předtočeno spoustu a bude vycházet jedno za druhým. Tak jo, mějte se krásně, uvidíme se příště. Čus bambus a čau kipa.